Ne, kašlem na něho. Okay, to bylo pěkné. Okay, já jsem myslel, že druhýkrát se jde na tom zasmět. Jdeme třetíkrát. Penk! To se mi líbí. Ještě raz. Máme. Penk! Ještě ten zvuk je úplně super. Penk! Dobré, poslednýkrát, vážně. A jdeme bližšie. Penk! To je čistá hlavička, ty vole. To je...